Takže další téma jsou plánované chirurgické zákroky. Tady máme víc kolegů, kteří nám s tím pomáhají. Kromě mě, paní doktorky Macejkové, tam paní doktorka Otová opět. Pan doktor Trela nám jezdí z Polska dělat ortopedické zákroky, horní cesty, dýchací a fraktury. Pan doktor Beránek je spolu s paní doktorkou Krysovou z Brna, jsou nejvyhlášenější oftalmologové u nás. A pan doktor Vítek nám dělá stomatochirurgii, jo, spolu se mnou. Takže tady mám jenom takové body, co s vámi proberu. Takže co je plánovaný chirurgický zákrok? To asi všichni víme. Koník má samozřejmě nějaký problém. Naplánujeme si třeba, že ten problém je potřeba řešit. Většinou podomluje s vaším doktorem domácím, anebo přijedete na kliniku, kuň se vyšetří, navrhne se nějaký postup. Jo, takže je to nějaká věc plánovaná, není to akutní. Kdo zákrok indikuje, většinou váš lékař, nebo když přijedete na kliniku, koník se vyšetří, zjistí se, ano, potřeboval by tohle, tohle, tohle. A co je potřeba si vzít, když jedete na kliniku na plánovaný zákrok? Tam se to dá víc předvídat, takže určitě pas koně, abyste měli očkování v pořádku. Teďka je ten stav té infekční anemie, trošičku se to řeší, protože byla na Slovensku, takže to, abyste měli v pořádku. Samozřejmě o té záloze jsme se bavili. A příprava toho koně samotná, důležitá je hladovka. Necháváme je 12 až 18 hodin hlady podle typu zákroku. Potom děláme předoperační vyšetření krví. To je podobně, jak když vyjdete do nemocnice, berou vám odběry, aby vám řekli, že jste zdraví. Bohužel u nás si to musíte všechno platit sami. Jo, když to člověk v nemocnici má to hrazený z pojistky, u nás to pojištění těch koní ještě není na takové úrovni, aby to bylo všechno tímhle pokryté. Rizika plánované operace, samozřejmě je to anestezie. Každá anestezie je riziko. Jo? Proto se tou krví, tím vyšetřením před operací se snažíme tomu předcházet. Ty rizika se nedají úplně omezit, ale můžeme je minimalizovat prostě na minimum. Vždycky říkám, že třeba těžší to mají koně, co jsou těžký. Jo? Nad 700 kg a vejš je vyšší riziko. Ty koně si přeleží svaly nebo něco. Říkám, většinou ta míra komplikací anesteziologických je velice malá. Délka hospitalizace po zákroku je individuální. Individuálně u těch plánovaných zákroků se dají ty koníci posílat domů dřív. Většinou vyžadujeme, aby šli do ruk zkušenému koňskému veterináři, jo, který umí koně převázat, který umí zhodnotit ten zdravotní stav, aby byli pod dohledem. Jestli se dají plánované zákroky dělat ambulantně, některé se dají. Když jsou lidi zblízka, nějaké kastrace, rány, jo, dá se to s námi domluvit, není to problém. Nejčastější komplikace plánovaných operací míváme třeba záněty žil po kanilách. Jo? Když jsme se bavili, že ten koník má tu imunitu nižší, takže se to vždycky projeví na těch žilách. Nějaké další extra komplikace, třeba delší hojení se rán, případně nějaké infekce. Říkám, tohle se snažíme prostě minimalizovat opatřeními. Někdy si ze mě šéf dělá srandu, že už máme větší opatření než v nějaké nemocnici humánní, ale je to nevyhnutnost v dnešní době, protože je to jak u lidí. Jo, v nemocnici na vás nikdo nesáhne bez rukavic. No, tak my máme něco podobného tady. Jo, takže prostě dezinfekce všude, umývat si ruce, prostě základní zásady hygieny, aby se minimalizovaly nějaké následky. Moderní trendy v chirurgii jsou, třeba vám tam pak ukážu, používáme i pijavice na léčení. Jo. Spousta zákroků se dělá už na stojícím koni. Jo. Co se dřív dělalo v celkové anestezii, tak dneska už se dělá na stojícím. Jsou různé látky, které se používají, nebo i nové operace, které se vymýšlí. Takže je toho poměrně spousta. Zavádí se to u těch koní asi nejpomaleji v oboru, protože přece jenom malá zvířata, u těch jde všechno daleko rychleji. Jo? Třeba sehnat takové CTčko pro koně, prostě aby se do toho vlezlo, není úplně jednoduchá záležitost. Tak, teď až to začne spolupracovat. Tak, tady jsem vám zase uvedla ceny. Když se zeptám, jaký je nejčastější plánovaný zákrok, asi mi odpovíte. Kastrace, že? Takže kastrace je fakt nejčastější plánovaný zákrok, který se dělá u koní. Hlavně kastrace hřebců. Tady ta cena u těch kastrace, ta první je kastrace v terénu, jsme schopni udat asi za 7 000 korun. 12 000 je to, když je tady třeba 5 dní na hospitalizaci, když majitel nechce mít péči s tím, aby píchal doma antibiotika. Jo, zase ceny jsou přibližné, záleží na délce hospitalizace, záleží na počtu kloubů odoperovaných, ještě na čem,
nevím, zaujalo vás tam něco, chcete se na něco zeptat? Ty komplikované případy, když třeba pošleme koně na laparoskopii, která je v Brně, tak posíláme do Brna. Některé zubní případy na CTčka jdou do Německa, do Belgie, tam dělají nějaké laparoskopické zužování těch prstenců. Takže máme kontakty s okolitýma státama, kde prostě mají samozřejmě díky tomu existenci toho pojištění a tomu trhu, tak mají daleko větší možnosti. Jo, takže dá se domluvit prostě v podstatě všechno. Máme kontakty v Německu, Rakousku, Belgii a s Brnem spolupracujeme. Tak. Nekomunikuje. Co by vás zajímalo? Ne, hemiplegie hrtanu, já se omlouvám, já jsem tam. Tak počkej, zkusím. Jo. Tak, zase máme fotky, takže tady vidíte klasická kastrace, jo, obě varlata jsou venku. Tady mám oftalmologický zákrok, pan doktor Beránek, který většinou dává implantáty při rekurentních uveitidách. Tohle je řešení chronické rány, o, majitel se o tom nechtěl doma starat. Vypadá to děsně, ale rány na hlavě se hojí velice dobře. Jo? Tohle, kdyby bylo na spodní části nohy, tak by to byl velký průšvih. Tady je právě ta hemiplegie, jo? Obrna hrtanu, většinou je to levostranná. Tady na obrazovce je to vpravo, ale musíte si to otočit podle koně. Jo? Tak, to jsou ty moderní trendy v léčbě. Vidíte tam pijavice. Tohle je koník, který měl těžký úraz, otevřenou šlachovou pochvu. Musím říct, že se zahojil s komplikacemi, ale zahojil se. Ale léčba byla dlouhodobá. Takže ty pijavice jsou, možná tomu i pomohly. Věřím tomu já teda. Tak, tady spolupracujeme s pracovištěm, co má CTčko, takže třeba tohle hříbátko měl úraz hlavy, takže jelo na CTčko. A tady prostě standardní artroskopie na naší klinice.